Tak krásné dobré dopoledne z Prahy. Já mám dneska chviličku mezi sezeníma, mezi SOP a Abuse sezeníma, abych vás pozdravila. A chtěla jsem vám říct, že je mi tady krásně, mě bývá v Česku krásně. Dneska začalo dokonce svítit sluníčko, vypadá to, že bude nádherně. Takže já jsem tady od kdy, já jsem přiletěla tuším ve středu. A musím si stlumit zvuk na počítači, který tady mám na to, abych vám mohla něco přečíst potom, ale aby nám do toho nepípal. Tak. A nevidím na to, co mi píšete, protože mám ten telefon na široko, takže si to potom zase všechno přečtu. Ale je mi s vámi nádherně. Spoustu z vás jsem viděla na tělesných procesech už v pátek. Já jsem přiletěla ve čtvrtek, já zase vám kecám. Spoustu z vás jsem viděla na tělesných procesech v pátek a potom v sobotu vlastně na křestu té knížky, což jsem nesmírně vděčná, protože ta energie, kterou společně vytváříme, je pro mě velice lahodná a moc jsem si vás užila. Moc jsem si užila toho, co jsme společně, jakým způsobem jsme to společně oslavili. Pro mě to byla, tak jak jsem vlastně vám řekla, oslava radosti, oslava lehkosti, a spousta z vás, kdo chodí, kdo se teď kontaktují, jsou už přihlášení na květen, na foundation, což bude zase vlastně 4 dny, ale pro mě 6 dní. 6 dní s váma tady v Praze. Obrovská vlastně velká skupina a už obrovská energie je kolem toho kurzu. Takže tam se taky moc těším. A že budu zase zpátky, ještě teplejší, v Praze teďka je docela zima tentokrát. My jsme dělali ten Facebook Live, který spousta z vás viděla, a ten byl vlastně opravdu jenom věnovaný tomu losování, a já jsem, když jsem zpětně si to uvědomila, jsem se na to pak už ani nedívala, ale když jsem si to zpětně uvědomila, tak mi přišlo trochu škoda, že jsme nezachytili tu atmosféru, která tam byla, a to, co se tam vytvářelo. Takže proto vlastně to teď doháním prostřednictvím tohohle Facebook Live. O čem jsme mluvili, je samozřejmě tvorba, ten seminář odpoledne byl o tvorbě z lehkostí. Mluvili jsme o tom, že ta knížka, která je k dispozici, kterou je možné si objednat, vznikla s naprostou lehkostí a v podstatě se vytvořila svým způsobem sama. A tak Radka píše, že jsem nakřivo, ale s tím já nic nedělám. Já mám mobil položený narovno, takže pokud mě vidíte nakřivo, tak s tím já bohužel nevím, co bych s tím mohla dělat. Takže jsem zvědavá, jakým způsobem se to potom nasdílí. Mluvili jsme o tvorbě z lehkosti. A mluvila jsem o tom, že vlastně jsem před pár týdny začala psát knížku další, která nebude k dispozici ani letos, ani příští rok zřejmě, protože tu první, když se na to podívám zpětně, se ty texty vytvářely po dobu 3-4 let. Některé vznikaly v holandštině, některé vznikaly v češtině, ale rozhodně to nebylo ze dne na den. V momentě, kdy jsem si uvědomila, že ta knížka chce vzniknout, tak to bylo během několika měsíců, ale určitě to nebylo ze dne na den, kdy vznikl ten materiál. A začala jsem psát knížku novou a vlastně na tom křestu jsem nechtěla číst z knížky, kterou si odnesete nebo kterou si můžete koupit. A četla jsem vám jednu kapitolu z knížky nové a o to bych se s vámi chtěla podělit v téhle uzavřené skupině, protože jsem měla pocit, že se to těm, co byli na tom křestu, líbilo, a protože jsme vám vlastně neukázali nic z toho, co se tam dělo, ani jste nemohli ochutnat do. Ta kapacita byla omezená možnostmi toho sálu a našimi možnostmi. A co jiného je možné příště? Jaké expanzivní a úžasné akce můžeme společně vytvořit s naprostou lehkostí? A co všechno můžeme uvést do chodu, do budoucnosti. Takže ta kapitolka z nové knížky, o kterou ještě netuším, jak se bude jmenovat, nicméně ta kapitola se jmenuje Vesmírné zákony. Vesmírné zákony. První jarní paprsky.
Uvylepila jsem se s knížkou na terase, vděčná za ten moment klidu, vděčná za všechno kolem sebe. Eddie právě objevil poprvé pískoviště, které ještě bylo v zahradě po jeho starším bráchovi a dalo se čekat, že tato nová fascinace mu chvilku vydrží. Než jsem se sklonila ke stránkám, rozhlídla jsem se kolem sebe. Celá zahrada a celé tohle místo jakoby mi dávalo najevo, že vděčnost je na místě, že mám důvod pro to, aby mi bylo krásně. Byron Katie, v té době jsem její knihy hltala, inspirovaly mě ke změně, k jinému vnímání reality, objevila jsem díky nim nové možnosti. Věty, které jsem si přečetla v zápěti, nikdy nezapomenu. Pokud je vše tak krásné, že se zdá, že už to nemůže být lepší, musí se to stát ještě lepším, to je zákon. Na chvíli jsem uvažovala, zda vstát a zajít si pro tušku, abych si je potrhnula, abych je kdykoliv našla zpátky. V tom zazvonil telefon. Tchán, zprávy z Francie, kde Daniel se svými dvěma bratry odjel na snowboard. Daniel měl nehodu, spadnul a je v nemocnici. Není s ním nic v nepořádku, jemu přestala fungovat paměť, otřes mozku a různá vyšetření. OK. A nádech. Pohled kolem sebe. Všechno tam ještě je. Eddie si pořád hraje s pískem. Slunce svítí. Co pro mě znamená tato zpráva? Ví Daniel ještě, že má děti? Kdy s ním můžu mluvit? Zavěsila jsem se a rekapitulovala, co vím. S kým má tohle smysl sdílet? Kdo z toho neudělá víc drama, než se nabízí? Kdo bude v téhle situaci přínosem? OK, nikdo. Tak si to asi zatím nechám pro sebe. Večer nejdřív rozhovor s jeho bratrem. Všechno je už od včera stejné. Nepamatuje si, jak se dostala do nemocnice. Paměť nefunguje. Ví, kdo je? Nevytváří nové vzpomínky, nezaznamenává. OK, tohle už jsem slyšela. A co jiného je možné? Roky předtím, než jsem objevila exe, jsem zřejmě fungovala na principu otázek, aspoň tam, kde to bylo potřeba. Daniel z něho provinila a zmateně. Snažil se pátrat ve své mysli po tom, co se stalo. Snažil se řešit těch pár chybějících hodin, jako by to byla matematická rovnice, na kterou musíme pomoci najít odpověď. Mně to bylo jedno. Nemohlo mi být víc jedno, co se událo mezi tím, co spadnul a tím, co je tady a teď. Chtěla jsem zpět tátu svých dětí a nehodlala jsem to nechat náhodě. OK, nic se neděje, hlavně, že jsi celý, rozhlídni se kolem sebe. Jaký máš pokoj? Kdo je tam s tebou? Máš doktorku nebo doktora? Mluví s tebou anglicky? Jak ti tam vaří? Co jsi dneska jedl? Otázky, otázky, otázky. Trpělivost a zároveň vnitřní klid. Tak jako tak si s tím poradíme. Čím dřív, tím líp. A pak začaly přicházet odpovědi. Zmatení a stres se začaly rozpouštět. Udělali místo přítomnému okamžiku. Daniel byl zpět. Z dovolené si místo momentek ze svého přivezl CT scan svého mozku. Mně zůstalo uvědomění si toho, že pokud chci facilitovat změnu a druhá strana mi to dovolí, je možná cokoliv. Takže to z toho, pro ty z vás, kteří četli kousky nebo četli tu novou knížku, je evidentní, že tu knížku, kterou jsme teďka uvedli do oběhu, je evidentní, že ta nová bude o něčem úplně jiném a bude úplně jiná. Docela mě to táhne si sednout a psát. Sama ještě netuším, co všechno se mi objeví, když se bude vytvářet. Jsem na to zvědavá. A jsem hrozně zvědavá na to, co vytvoříme tady v Česku. Vlastně včera večer jsem si byla sednout s překladatelkami, akorát Lucie Ondřejková nám chyběla, s Katkou Venzarovou a s Evou Kraholikovou, které budou překládat nadcházející tři kurzy, které budeme dělat se zahraničními lektory v Česku. A byla jsem si sednout s organizačním týmem, s Radkou Bažantovou, s Honzou, s Danielou Kankovou, nevím, kdo u toho ještě byl, Denisou Bláhovou, jsem skoro zapomněla. Byli jsme si posedět, aby jsme aspoň na chvilku byli všichni pohromadě, byli všichni spolu. Těch akcí, které vytvářím ještě letos v Česku, je moc. Budu tady vlastně v květnu, což to má obrovsky lehkou expanzivní energii pro mě, ta foundation, i díky prostorám, které Denisa sehnala a které jsou opravdu krásné a v takových prostorách, dovoluji si říct, jsem ještě nefacilitovala, takže si to určitě užijeme. A potom v červnu
Máme Ride Voice for You, což je trénink, ze kterého já mám trému. A to se nestává úplně pokaždé, abych já měla trému, takže je to tréma nebo je to vzrušení. A co když je to druhé? V červenci 3-day body class, což pro mě bude opravdu obrovská událost, na kterou zatím nemám ani slov, abych popsala, jakým způsobem vnímám tu změnu, která tam nastane a co mi to všechno umožní. A další akce se chystají potom v Paříži, v Lyonu, vlastně další 3-denní body classy. A samozřejmě v říjnu máme Talk to the Entities a mezi tím různé moje vlastní kurzy. Takže opravdu bude z čeho vybírat, opravdu bude kde se potkávat i do budoucna a hrozně moc se na vás těším. A jsem vděčná za to, co se tady uvádí do chodu, co už jsme tady uvedli do chodu za poslední rok. Olinka mi na křestu té knížky říkala, ptala se mě, jestli to je náhoda, anebo jestli to byl záměr, že ten křest knížky padl přesně na den, kdy jsem v České republice facilitovala první kurz. A první kurz, který já jsem tady kdy facilitovala, byl shodou okolností Bars Training před tou první foundation, kterou jsem tady dělala. A ne, vůbec to nebyl záměr, já jsem si to vlastně vůbec neuvědomila až do té doby, kdy ona mi to řekla. Takže vlastně za ten rok, co všechno vzniklo, co všechno se vytvořilo a co můžeme společně vytvářet do budoucna. Je nás stále víc a víc, ani jeden z nás není sám a nemusí být sám. A co kdyby cokoliv bylo možné a co kdyby cokoliv, co si vybereme, už na nás čekalo. A kolik lehkosti a radosti s tvorbou a s vytvářením budoucnosti nejenom pro nás, ale pro všechny kolem je možné. Moc vám děkuju za je nás spousta, je vás spousta online. Moc vám děkuju za to, že jste, i když jsem to ohlásila asi o hodinu a půl dopředu, že je nás tolik. A těším se, že se uvidíme, že i tentokrát jsem zase potkala spoustu nových tváří a jsem moc ráda. Pořád bych se opakovala, opravdu je mi tady krásně a co všechno je ještě možné. Mějte se nádherně a některé možná uvidím ještě v úterý, některé uvidím dneska na sezeních a některé uvidím v květnu. Jaké to bude? Mějte se krásně, nashledanou.